Takže kotel na dřevní pelety používáme od roku 2008, tedy asi 4 roky. Jsme s ním velice spokojeni, jedná se o velice ekologické vytápění, tudíž které používáme na vyhřev rodinného domku, ohřev, teplé vody a podobně. Obec Písečná se na ekologickou obec mění postupně. Zatím bylo instalováno v rodinných domech 15% ekologických kotelen spalujících biomasu. Ochranu ovzduší začínají lidé vnímat jako důležitou. Takže obec Písečná podpořila instalaci 26 nových kotlů na biomasu a to znamená, že v každé topné sezóně snížíme množství znečišťujících emisí o 4,5 tuny. Škola by měla být vzorem pro děti. Od dětství se musí děti učit chránit naše životní prostředí. Chceme je učit moderním způsobem, ale také udržitelným do budoucích let. Tak to jde jednoduše ukázat dětem, že to funguje. Je pro nás prioritou chránit zejména naše děti, děti našich dětí, jelikož aby vyrůstali ve zdravém prostředí, ve zdravém životním prostředí, jelikož ve městech, v průmyslu je to problém, tudíž tady chceme žít a chovat se ekologicky.